A je po překvapení. To byl Ofox. Ten mizera míří dobře. Proč mi ukazuje záda? Přece musel vidět, že se netrefil. Tohle je až moc chladnokrevné i na někoho, jako je Krugel. Něco chystá. Tak to se tedy moc nepovedlo. Mělo mě to napadnout. Tyhle krystaly se používají na trhání skal a ražení štol. Takhle na volném prostranství se jejich síla nemá o co opřít. Vypadá to, že pár ostnů se výbuchem přece jenom utrhlo. Vezmu si je. To je ale zvláštně tvarovaný kus ledu. Možná kdybych tam vyšplhal, mohl bych pak přelézt přes skálu a ostny tak obejít. Ten ledový sloup vedle by se k tomu hodil, ale vypadá to, že je úplně hladký. Podívám se na něj blíž. Žíla v ledu. Takové vznikají, když led nezamrzá rovnoměrně. Na pár místech se žíly kříží. To by mohla být slabá místa. Třeba bych si tam mohl vysekat úchyty na šplhání. Zde se kříží dvě žíly. Led je zde nejslabší. Zde se kříží dvě žíly. Led je zde nejslabší. Zde se kříží dvě žíly. Led je zde nejslabší. Led je tu sice oslabený, ale pořád je dost pevný. Vysekat v něm pořádný úchyt nožem by trvalo moc dlouho. Sedí tam dobře, jenom by ho to chtělo zarazit hlouběji do ledu.
Teď už je tam fest. Možná bych s ní mohl rozdrtit ostny. Zkusím ji schodit dolů. Přece není zas tak těžká. Vypadá to, že je přimrzlá. Tak proto tu ta kostka je. Krugel si v ní uchovává rybí maso hezky čerstvé. Kostka je přimrzlá jen v rozích. Kdybych zde něčím šikovně zapáčil... Jen doufám, že takhle vtěstnám do skuliny bude mít krystal větší sílu, než když jsem to zkusil na ostny. A teď honem pryč. No páni, v těch malých krystalech je obrovská síla. Nechám ji zatím tady, než ji budu potřebovat. Zkusím je rozdrtit kostkou. Velká a těžká je na to dost. Cené ostny. Jsou moc vysoké a pevné. Kostka se o ně vždycky zarazí. Co teď? Fungovalo to už jednou, třeba bude zas. Tak je to nakonec přesně tak, jak praví dobrodruhova příručka od Cecila Lamače Čepelí. Žádné pořádné dobrodružství se bez šoupání nejrůznějších kostek, beden nebo sudů prostě neobejde. Myslím, že je ten správný čas pro pár kapek pripogany na lektvaru. Buď mě to rozehřeje a ochrání před Krugelovým mrazivým dechem, nebo mi to propálí žaludek. To by byla hloupá smrt, když už jsem se dostal tak daleko. Chtěl jsi mě, tak jsem tady. O, moc mě mrzí, že jsem ti zničil tvůj krásný... Co to vlastně bylo? Určitě nic dobrého. Tak, obludo. Ukaž, co v tobě je.
Zatraceně, těsně vedle. Musíš se víc snažit, brácho. Ten tvůj vánek mi sotva pocuchal vlasy. Počkej, já ti s tím ledem pomůžu. Táta mi jednou říkal, kolikrát mu tenhle nepochopitelný padoušský zvyk stát na tom nejhloupějším možném místě zachránil život. Musím říct, že asi opravdu nepřeháněl. No ne. Nečekal jsem sice, že Krugela ten pád zabije, ale ani to, že se probere tak rychle. Musím najít Ereu, než si sem pro mě Krugel dojde. Na podruhé bych už nemusel mít to štěstí, aby se postavil na tak příhodné místo jako posledně. Ale to je přece... Ereo, co ti to ten ničema udělal? Co teď? Co zde zmůžu bez magie? Možná, že... Snad se tohle Alie nikdy nedozví. Jestli je ale pravda to, co se povídá v legendách, tak by jeden polibek mohl Ereu probudit. Za pokus nic nedám. Jeden polibek a... Ty jeden pitomče, co to tady vyvádíš? Zachraňuju tě přece... Cože? Zachraňuješ? Mě? Víš ty vůbec, co jsi udělal? Probereme to později, teď musíme zmizet, než se Krugel vzpamatuje. Vzpamatuje z čeho? Co jsi mu k čertu udělal? No, schodil jsem ho dolů. Cože? Leží tam dole v sále? Rychle, musím za ním. Já pořád nechápu. Kdo to tam u všech všudy je? Zdravíčko, Olafe. Pripogala? Pripogala. Ty ji znáš? Jistě, že ji znám. Ale jak?
je pryč. Krugel a brak, prober se! Řekneš mi už konečně, co se tu sakra děje? Jdu za ním dolů. Už žádné další hlouposti, pěkně prosím. Spackal si to víc než dost. Vzala to? Brá! No samozřejmě, co taky jiného. Musíme ji zastavit. Ty tam, hrdino! Oh, jaká čest, že jsi si mě konečně taky všimla. Krugel je zraněný a já musím udržovat kouzlo proti otevření portálu, jinak půjde všechno k čertu. Zkus být pro změnu trochu užitečný a pomoz nám zastavit tu starou mrchu, než se dostane s Vamorským poutem pryč. Krugel ti vysvětlí, co a jak. Co mi ten přerostlý rampouch tak může vysvětlit? Vždyť jen pořád řve a nerozumím mu ani slovo. Pravda. Teď už mu rozumět budeš. Zařídila jsem to. Takže teď je z tebe kouzelnice. To není zdaleka jediná věc, kterou si nevěděl. Já ale nemám čas zabývat se tvojí nevědomostí. Musím zpátky nahoru. Krugel ti řekne víc. Doufám, že mě nesklameš. Tak tedy, promiň, že jsem tě schodil. Promiň. A štěpacím kijem, tak si budem kvit. Nevyhrožuj, když sotva stojíš na nohou. Co kdybys mi raději řekl, co se tu vlastně děje? Nejspíš budu muset. Hádám, že si tedy Éreu neunesl. Tak tohle ti pripokala nakukala, hlupáku. Érea za mnou přišla sama a donesla mi Vamorské pouto. Dokonce mi slíbila pomoc při jeho likvidaci. Proč by něco takového dělala? Dobře víš, že její otec nařídil vraždu mého bratra Ariocha. To ano, ale... Na rozdíl od tebe ji napadlo, že se zachová civilizovaně a nabídla mi odškodnění. Má v sobě víc slušnosti a cti, než kdy budeš mít ty. To tvůj otec mého bratra zavraždil a ty dnes dokázal, že jdeš v jeho stopách. Táta draka Ariocha zabil, protože vypaloval naše vesnice. Postavené na jeho půdě. To, že ji zabral násilím, neznamená, že má na ní nárok. A už vůbec mu to nedává právo sežehnout tolik lidí. Bratr byl trochu... Horká hlava? To si dovedu představit. Byl to můj bratr. Mezi námi dvěma proto nemůže být nikdy mír. Myslím, že příměří pro tuto chvíli úplně postačí. Proč je na mě Éreá tak naštvaná? Co jsem provedl? Přerušil jsi můj rituál, který měl zničit Vamorské pouto. Proč chce Pripogala tak moc získat Vamorské pouto? Co to vůbec je? Asi bych měl začít od začátku, abys to všechno pochopil. V zemích lidí kdysi stálo mocné město Tor. Jeho obyvatelé mohli... Hej! Zbláznili jste se? Nechte si ty pohádky na později, teď máte práci. Jistě, vaše veličenstvo. Bude ti muset stačit stručná verze. Pripogala chce Vamorské pouto, kouzelný amulet, na který nemá právo. Musíme ji zastavit. To je na mě stručné až moc. Jestli chcete moji pomoc, musím vědět víc. Zatím to totiž vypadá, že mě chcete využít zrovna tak, jako to udělala už Pripogala.
Vamorské pouto je amulet, který má moc ovládat titány. Já ho chci zničit, ona s ním chce zotročit můj národ. Už v tom máš jasno? Proč by Pripogala něco takového dělala? Síla titánu kdysi zničila město Tor a tak doufá, že by ho mohla i znovu postavit. Proč? Je to její domov. Tisíc let se učila potřebné magii, hledala pouto a doufala. Ona je tak stará? To přece živá voda. Takže ty ruiny u nás doma jsou zbytky Toru. Pripogala musela živou vodu použít už tolikrát, že na ní působí jen krátce. Nemůže se moc vzdalovat od pramene. Tak proto přišla za mnou. Potřebovala, abych s tebou bojoval a oslabil tě. Říkala, že tu má své špicly, takže moc dobře věděla, kdy se sem má přenést a ukrást ti amulet. Konečně si začal používat taky mozek. Proč tví předci vlastně zničili Thor? Titáni byli otroci Thoru. Jeho armáda i pracovní síla v dolech a na stavbách. Museli plnit všechny rozmary vládců města, protože byli pod vlivem Vamorského pouta. Jednoho dne se ale z kouzla vymanili a město zničili. Byl jsi u toho taky? Ne. Já se narodil už jako svobodný titán a nedovolím, aby ze mě Vamorské pouto udělalo otroka. Jak teď ale Pripogalu chytíme? Vždyť už si určitě dávno otevřela portál domů. Dokud má pouto u sebe, nemůže použít žádný portál. Erea na něm drží ochranné kouzlo. Nemůže ho dokonce ani na chvíli odložit. Erea by amulet hned přenesla k sobě. Takže Pripogala musí až domů po svých? Ne, stačí dostat se ven. Ereino kouzlo tak daleko nedosáhne. Musí ale nejdřív projít mým bludištěm a to je bez mapy těžké. Bojím se, že mapu nebude potřebovat. Jak to? Dělal jsem si cestou sem značky. Aby tě čert spral. Kolik máme času? Může být už v půlce cesty. Za mnou je malá místnost. Najdeš tam ovládání obou dveří, co jsou dole. Zavři malé dveře vlevo, počkej, až Pripogala vyjde z bludiště a zavři za ní i ty druhé. Až bude v pasti, vymyslíme, co dál. Na co čekáš? Pohyb! Můžeš mi zopakovat ten svůj plán na zastavení Pripogaly? Zavři menší dveře, počkej, až Pripogala použij k tomu páku v místnosti tady za mnou a hlavně si pohni! Můžeš mi zopakovat ten... Vypadá to, že když Krugel spadl, byla to taková rána, až to ký vyvrátilo z ledu. Nebo jsou spolu nějak propojeni? Těžko říct, je to ostatně magická zbraň a u těch jeden nikdy neví. Mohl by se hodit, ale zatím ho nechám tady. Je to pořádný kus dřeva a nemá smysl se s ním tahat, dokud ho nebudu opravdu potřebovat. Ale ne, úplně jsem zapomněl, že jsem menší dveře podepřel váhadlem. A máme po plánu, měl bych to říct Krugelovi.
Zavřel jsi už východ ven? Ne, malé dveře jsou zablokované. Zablokované? Jak to? No, vlastně jsem je zablokoval já sám při cestě sem. Pitomče. Musel jsem. To, že ses narodil, byla špatná zpráva pro svět. Co kdybych prostě zavřel velké dveře, ještě než pripougala vyjde z bludiště? Skvělý nápad. To se pak jen vrátí sem a oba nás promění v něco teplomilného. Může mi překvapit u vchodu do sálu. Je to čarodějnice. Tu nemůžeš jen tak překvapit. Navíc teď nemůžu bojovat a ty pro ní nejsi soupeř. Tebe jsem v souboji porazil. Blázne, to nebyl žádný souboj. Kdybych kvůli rituálu nemusel stát na tom hloupém místě, bylo by už po tobě. Ale dost žvanění. Musíš se dostat před Pripogalu a uvolnit dveře. To se snadno řekne, ale jak to mám stihnout? Je tu druhá cesta do vesnice, mnohem kratší než ta bludištěm. Kde? Za tímhle schodištěm najdeš chodbu. Jdi rovně, nikde neodbočuj a dostaneš se ven. Cesta k vesnici je pod srázem. Tak moment, jak vysoký je ten sráz? Jdi! Je zasazený tří. Vypadá to, že jsem to stihl. Rychle pryč s tím vahadlem. Olafe, jak jsi se? Tak to tedy ne! Myslíš, že tohle mě zastaví? Bravá! Musím zpátky za krůbelem a vymyslet, co dál. Budeme mít štěstí, když dveře Pripogalu zadrží alespoň hodinu. Dech dveře schladí, ale nemůžu zde stát navěky. Kdybych ale do ledu před dveře zarazil něco dost pevného a těžkého, mohl bych na to připevnit boží dech a nechat ho foukat na dveře pořád. Už jednou mi vahadlo posloužilo a myslím, že by mohlo zas. Do té doby ho tu ale nechám ležet. Nůž je rozpálený do běla. To by mělo stačit. Postavím vahadlo do ledu. Je tam dost hluboko na to, aby bylo stabilní.
přivážu boží dech k vahadlu proužky kožešiny. Pripogala je zavřená, ale snaží se propálit skrz dveře. Chvíli potrvá, než se dostane ven. Postaral jsem se o to. Tak jako o vše ostatní? Máme nejvíc pár minut. Schodíme jí strop na hlavu. Musíš mi ale pomoci a donést mi... Ne. Cože? Žádné zabíjení nebude. Nejsem vrah. Ty seš vážně idiot. Myslíš, že mi vrátí vamorské pouto jen tak? Musíme ji zabít. A já si to docela vychutnám. Zastavíme ji jinak. Možná přitom i tak zemře, ale dostane férovou šanci se zachránit. Já ten tvůj uhozený plán snad radši ani nechci slyšet. Pripogala se může portálem přenést pryč, jen když odloží pouto. Je to tak? Je. Ale k čemu nám to bude? Dáme jí na výběr. Buď se vzdá vamorského pouta a otevře si portál, nebo zemře. Ha, a jak ji k tomu chceš donutit? Máme výtah. Vede do místnosti, kde je zavřená. Aha. Zbyly ti ještě nějaké výbušné krystaly? Přesně na ty jsem myslel. Mám už jen dva a ty nestačí. Taky mám ale ještě její lektvar, který spaluje vše živé. Chceš použít její vlastní lektvar proti ní? Nádhera. Pořád si ale myslím, že by bylo lepší schodit na ní strop. Je to jistější. Já vím, ale jsem teď jediný, kdo může něco dělat. Takže to bude po mém. Hlavně to zase nespackej, skrčku. Koukám, že kočka nelenila a odtáhla koťata z košíku někam pryč. Snad se na mě moc nezlobí. Dám košík pryč, ať tu zbytečně nepřekáží. Co se děje? Zkusím to znovu. Vypadá to, že výtah něco blokuje. Není tu prostor, abych se kýjem rozmáchl. Navíc je na něco takového pro mě moc těžký. Dávat rány ale není jediná věc, co ten klacek umí, takže ho sem alespoň přitáhnu. Když už jsem ho sem pracně dotáhl, tak ho tu taky nechám. Potřebuji, aby svým kýjem vyčaroval ledové ostny jako předtím, když si ho po mně hodil. Proč? Co máš v plánu? Nemáme čas, prostě to udělej. Jak chceš. Naštěstí ten můj bláznivý nápad s kýjem fungoval. Výtah je sice dál zablokovaný, ale co strčím sem, to spadne dolů až k Pripogale.
Vložím Pripogalin Lektvar do krabičky s krystaly. Tak. Nejdřív krystaly aktivuji a honem s nimi do díry. Udělal jsem, co jsem mohl. Během chvilky by krystaly měly... To doufám bolelo. Doufám, že Pripogala přišla k rozumu a přenesla se domů bez pouta. Půjdu se tam dolů podívat. Pripogalin portál zmizel. Znamená to, že jsem jí opravdu donutil utéct pryč? Na jednu stranu je to úspěch, na druhou to ale znamená, že se domů budu vracet po svých. Ze všeho nejdřív ale musím vyzvednout vamorské pouto a odnést ho princezně. Vezmu si boží dech zase k sobě. Takovou mocnou zbraň tu nenechám jen tak. Bohové, to ne! Co jsem to udělal? Ty stará čarodějnice, opravdu ti stálo za to tady umřít? To všechno pro tohle... Zanesu ho princezně a tím to snad už pro mě skončí. Šaty nejsou živá hmota a tak vydrželi žár Pripogalina Lektvaru, i když ji samotnou spálil na trout. Kdyby tak tušila, že bude její záhubou, když Lektvar vařila. Inu, ne nadarmo se říká, že kdo s čím zachází... Pripogala je mrtvá. Jistě, že je mrtvá. Postarala jsem se o to. Máš amulet? Jak ses o to postarala? Ten amulet! Odpověz! Jak to se mnou mluvíš? Co si to dovoluješ? Jdi k čertu i se svojí výsostí. Pripogala je mrtvá a já chci vědět, proč, protože v mém plánu to rozhodně nebylo. Sledovala jsem tebe i Pripogalu a tak jsem ten tvůj plán mohla trochu vylepšit. Když pak Pripogala odhodila pouto a otevřela si portál, přesměrovala jsem své kouzlo z amuletu na ni, aby portálem nemohla projít. Krystaly s Lektvarem se postarali o zbytek. Stačí ti to tak? Proč ses do toho pletla zatraceně? Takhle máme Pripogalu na dobro z krku. Nakonec si byl alespoň trochu užitečný. Nemůžu uvěřit tomu, co slyším. Pripogala tě využila, aby se dostala až sem a sebrala vamorské pouto. Já tě využila, abych zabila Pripogalu. O hrdinech se možná zpívá v písních a žijí v legendách, ale skutečný svět mění a řídí ti, kdo hrdiny využívají jako své nástroje. Asi jsem měl čekat, že nakonec vyrosteš ve stejného mizeru, jako je tvůj otec. Dej si pozor, jak o něm mluvíš. Ostatně ty se tomu svému podobáš také víc než dost. A teď dej vamorské pouto Krugelovi. Budíš. Mám už toho všeho dost a čím dřív to skončí, tím lépe. Díky, Skrčku.
Máš záč, rampouchu. Pripogala je mrtvá a moji pomoc tak už nepotřebuješ. Uznáváš, že jsme vyrovnáni, Krugele? Uznávám. Není mezi námi rozepře. Výborně. Až můj otec zemře, můžeš se vrátit do Greodenu. Přijď mě pak někdy navštívit. Myslím, že bych pro tebe našla vhodné uplatnění v odpovídajícím postavení. To je od tebe opravdu velmi štědré, princezno, ale to se nestane. Našel jsem si báječné děvče a budeme se brát. Kdo jednou uvykne životu mezi poctivými lidmi, ten se mezi dvořany už nevrátí. Navíc nemám rád, když někdo o mě smýšlí jako o nástroji. Jestli někdy změníš názor, víš, kde mě hledat. Měj se. Erea, kterou jsem znal, byla laskavé a milé stvoření. Znal jsi ji jako dítě, teď je z ní čarodějnice. Není tak mocná ani tak chytrá, jak si o sobě myslí, ale jednou nejspíš bude. Považuješ pořád ještě Greodenské království za svého nepřítele? Sám si přece viděl, že jsme se s Ereou usmířili. Nemám důvod s její zemí bojovat. Můžeš to odpřísáhnout? Proč? Co je ti do Greodenu? Znám někoho, komu tvá přísaha velmi pomůže. Přísahám, že Greodenskému království ode mě nic nehrozí, pokud nezaútočí na mě nebo na zájmy, které chráním. To by snad mělo stačit. Mluvil jsem ve vesnici s jednou starou dévicí. Ano? Říkala, že jsi jí zabil syna. Nikdy jsem žádného déva nezabil, ale vím, o kom mluvíš. Její syn mi chtěl sloužit, ale byl slabý a neduživý, tak jsem ho odmítnul. Zemřel, když se pokusil sám ulovit ledního medvěda, aby na mě udělal dojem. Byla to dobrá smrt. To je od tebe trochu kruté, nemyslíš? Tady na severu si nemůžeme dovolit žádnou slabost. A co ty krvavé oběti? Tak se zbavujete slabých a nemocných? Jaké oběti? Co je to za nesmysl? U výtahu dole je velká krvavá skvrna v ledu. Připomíná to tam obětní oltář. To není zmrzlá krev, ale červené víno. Mám ho rád. Šaman je strašný nešika a rozbil už takhle spoustu čbánků. Ale device říkala... Nenávidí mě. Ubližuje tím ale jen sama sobě. Ostatní opustili, když jsem je poslal pryč kvůli Pripogale. Bude mít štěstí, když se dožije jejich návratu. Nepomůžeš jí? Postarám se, aby neumrzla, ale víc udělat nemůžu. Stejně by ode mě žádnou další pomoc nikdy nepřijela. Jak je vlastně možné, že tvůj bratr byl ohnivý drak? Led, co vidíš tady kolem, nenajdeš nikde jinde, než v těchto síních. Jsou to zmrzlé slzy bohů, které prolili v bolestech, když tvořili náš svět. To je zajímavé, ale jak to souvisí s mojí otázkou? Jen do takového ledu může ohnivá saň klást svá vejce, která by jinak schořela vlastním žárem. Když se pak drak vylíhne, jeho první výkřik vdechne život ledu, který...
který vejce obklopoval. Tak se zrodí ledový obr. A Rjoch by proto byl nejen bratrem, ale i otcem. Stejně tak já jemu. Vaše rodinné sešlosti tedy musí být něco. Co se týče našeho sporu? Jak už jsem řekl předtím, nemůže být mezi námi mír. Pokud trváš na souboji, jsem ti k dispozici hned, jak se uzdravíš. Nechci ale ani zabít takové mládě, jako seš ty. Není v tom žádná čest. Věřím, že Arjoch by to viděl stejně. Takže naše příměří trvá? Do doby, než se naše cesty znovu skříží. Ty myslíš, že se ještě někdy potkáme? Doufám, že nepotkáme. Aha, rozumím a děkuji ti. Ani já s tebou už nechci bojovat. No, je nejvyšší čas vyrazit na cestu. Ledové pustiny jsou nehostinné místo pro někoho, jako si ty. Já vím, Pripogalin Lektvar mi bude chybět. I její portál. Pěšky mi to domů bude trvat nejméně půl roku. Než půjdeš ven, vem si jeden z krystalů nahoře, kde si předtím našel Ereu. Dokud ho budeš mít u sebe, nezmrzneš. Moje moc tě ochrání. Jsi velmi štědrý, děkuji. S Bohem, Skrčku. S Bohem, Rambouchu. Vidím, že Krugel nezahálí a už zase pracuje na zničení Vamorského pouta. Všechno dopadlo tak nějak úplně jinak, než jsem doufal. Namísto, abych Ereu osvobodil, jen jsem jí naštval a ještě jsem zůstal trčet v téhle mrazivé pustině tisíce mil od domova. Až se konečně dostanu domů, Alie mě roztrhne. Ale nebylo to úplně zbytečné. Posádka dračí pýchy je zbavena svého prokletí, Apidulas a Mjorgin už spolu neválčí a Krugel... Jestli mě bude chtít mrtvého, tak tenhle krystal mě někde uprostřed Vánice přestane hřát. Myslím ale, že se mu dá věřit, když říkal, že účty mezi našimi rody jsou vyrovnány. Využila jsi mě, ty stará čarodějnice. Já ti ale odpouštím. Možná měla Erea pravdu, když říkala, že žijeme a bojujeme jako nástroje někoho jiného. Jenom doufám, že příště si lépe vyberu, komu pomáhat. Jak to ale poznat? Málo kdo je takový, jak se tváří. Inu, život hrdiny není žádná pohádka.